Ahoj stavebníci, v dnešním videu uděláme na stavbě zase trochu rámusu. Dům už jsme s elektrikářem prošli, vyznačeny máme všechna místa, kde mají být otvory pro krabičky, pro zásuvky a vypínače. Zajeli jsme si půjčit profesionální vybavení a můžeme se pustit do vrtání a drážkování. Tak pojďme na to! No, ne, že bych to snad všechno sekal majzlíkem, ale i za použití strojů to bude pěkná makačka. V první řadě je potřeba svolat majitele domu a elektrikáře. Majitelé přednesou elektrikáři, jak to všechno pěkně vymysleli, a ten jim na oplátku řekne, kde se trefili a kde budou muset přistoupit na nějaký kompromis, protože si třeba vymysleli zásuvku někde, kde být nesmí a podobně. Když se potkají obě roviny, tedy přání majitelů a realita toho, co je a není možné, máme spola vyhráno. No, i když spola, tak z jedné desetiny. Elektrikář potom vyznačí místa vypínačů a namaluje na zdi čáry, jak by si představoval cesty jednotlivých drážek pro kabelové rozvody. Abychom měli všechno v rovině, promítneme si vždycky před započetím prací na stěny laser a od Vagrisu si zaměříme polohy zásuvek a vypínačů a případně dalších krabiček. Na stěně je vhodné vyznačit si podle vodováhy delší čáru, abychom později i po vykroužení otvorů viděli na první pohled středovou osu, do které budeme krabičky sádrovat. Zásuvky umisťujeme zpravidla 30 cm od země. Standardní výška pro umístění vypínačů je 90 až 120 cm nad budoucí čistou podlahou. Pokud ale chcete, můžete si výšku korigovat podle sebe. A různé ovládací displeje doporučujeme umístit ještě o něco výš než vypínače, abyste se k ním nemuseli hrbit. Ideálním pomocníkem pro vytváření otvorů pro krabičky a drážek pro kabely je profesionální průmyslový vysavač. Pro vrtání krabiček jsme si v Hilti půjčili stroj s označením DD110. Stejným strojem jsme vytvářeli krabičky i na naší minulé stavbě. Drážkovačku, vysavač i další stroje jsou k dispozici v půjčovně Stavební dek. No a já konečně beru do ruky stroj a celý nedočkavý se s ním zakusuji do zdiva. Začínáme vždy otvory pro krabičky. Ty mají průměr 68 mm a pro vrtání použijeme korunku o průměru 82 mm. Tím budeme mít v otvoru dostatek místa jak pro korekci polohy krabičky, tak i pro její pevné zasádrování. Co se týče hloubky otvorů a drážek, jejich rozteče a dalších rozměrů, na to existují pravidla a doporučení výrobce, která jsou pro každý stavební materiál trochu jiná a která najdete na webu výrobce zdiva. My jsme se řídili podle podkladu pro provádění konstrukcí Porotherm od výrobce Wienerberger. Požadované hodnoty potom jednoduše nastavíte na půjčených strojích. Praktický tip číslo 2. Při drážkování svislých drážek postupujme od zhora dolů, abychom nemuseli drážkovačku tlačit nahoru, čímž bychom plýtvali silami. No a praktický tip číslo 3. Určitě použijte vysavač, protože trávit hodiny v návalech prachu to nechcete. A hlavně v dnešní době už naštěstí ani nemusíte. Abychom nemuseli všechny kabely tahat jen okolo zdí, ale abychom si trochu zkrátili některé cesty,
rozhodli jsme se mezi některými místnostmi vést kabel skrz zeď. Bylo tedy nutné vyvrtat díry skrze celé cihly. Možná vás zajímá, jak dostaneme cihly z drážky. K tomu použijeme tento speciální vylamovák, který je součástí drážkovačky. Žádná hrubá síla, žádné bouchání, jenom krásná, čistá práce. Paráda. Praktický tip číslo 4. Drážkovačka má na sobě označení předek a směr pohybu. Toto je nutné vždy dodržet a nikdy nejít proti šipce. Pokud potřebujete mít nějaké krabičky v betonu, můžete otvory pro ně vyvrtat buď jádrovou vrtačkou nebo úhlovou bruskou vyřezat jednoduchý šachovnicový rastr do požadované hloubky a otvory vysekat sekáčem. Drážky do betonu řežeme stejně jako do zdiva. Jen použijeme speciální kotouče do betonu. I když se to na první pohled nezdá, tak teď stojíme v jedné z nejzapeklitějších místností v domě, v koupelně. A protože koupelna rovná se voda a voda s elektřinou úplně nekamarádí, je zejména v koupelně nutné dodržet všechna pravidla pro umístění zásuvek a vypínačů. Existují na to speciální zóny, které najdete přehledně nakreslené na internetu. Zóny v koupelnách, kde smí a nesmí zásuvky a vypínače být, můžou vypadat třeba takhle. Doporučujeme vám jednak Google, ale hlavně opravdu důkladnou konzultaci s elektrikářem. Dvoudenní hrubá práce je za námi a jsme připraveni na příště, kdy budeme sádrovat krabičky a vysekanými drážkami tahat kabely. Tak se mějte pěkně a ať se vám daří.